Dámy a pánové, vážení přátelé, hezký podvečer. Já vás vítám u dalšího vydání našich hovorů v roušce. Dnes je to velice vzácný host, protože v Městském divadle Mladá Boleslav vystupuje zatím pouze v jedné inscenaci. A není to jenom herečka, je to tedy žena, jsem vám prozradil. Je to v první řadě zpěvačka, nebo možná v tomhle oboru se dokonce říká pěvkyně. A je to Nikola Uramová. Ahoj. Ahoj. Já děkuji, že jsi přišla. Já děkuji tež. Máš nádhernou roušku, tu jsi skoupila někde. Ne, nekoupila, to jsem vyrobila svou maminkou. Tak vypadá opravdu velmi značkově a jsi dokonale sladěna. Tak Nikolo, prosím tě, já hrozně rád využiju téhle příležitosti, aby ses mohla představit, protože ty tady úplně nově účinkuješ v inscenaci Amadeus, kde jsi Muza, kde jsi Anděl smrti a kde jsi taky Kateřina Cavalieri, kde je důležitý právě ten zpěv. Tak pojď nám říct, jaká vedla tvoje cesta k tomu, že seš tam, kde dneska seš. No tak kdyby začala od studií, tak jsem studovala na konzervatoři v Pardubicích u paní Jarmily Chaloupkové. No a potom jsem šla na Akademii muzických umění, kde v současné chvíli studuju pana magistra Ivana Kusnira. No ale protože jsem se chtěla zlepšit i v jiných zemích, tak jsem minulý rok studovala v Dánsku u paní Dichtingrác Rasmussen a tento rok tedy studuji v Itálii. Teda ty to všechny nezahle. Teď asi moc nestuduješ, že viď? No teď moc ne, no. Teďko studuju hodně online, což samozřejmě ne zpěv, protože přenášet jako přes videohovor zpěv je skoro nemožné, ale takže ty teorie, ty jo, ty teda mám i online, no. Tak. Mluvíš italsky? Ano. To jsi naučila jenom kvůli tomu studiu, nebo protože tak rodný jazyk opery je italština, nebo to umíte opravdu všechny operní pěvkyně italsky? Myslím si, že všechny umíme aspoň trochu, některé z nás líp, některé možná hůř, ale my se to vlastně učíme na konzervatořích, potom na té akademii, takže všichni umíme určitě vyslovit tu italštinu, nebo bychom to aspoň měli umět tedy. No a když to trošku zdokonalíme, tak je možné, že se s tím vlastně i dorozumíme. Takže já jsem do té Itálie samozřejmě přijela, mluvila jsem trochu, jako na začátku takový to. No a teďko už mluvím víc, ale samozřejmě, jako když se začne mluvit o nějakých takových těch těžších tématech nebo o těžké nějaké hudebních analýzách a těchto těch věcech, tak jako až tak dobře nerozumím. No, to se. A ta italština, to je proto, že se dobře zpívá v opeře? Ano. Je tomu tak, prostě ta italština je celá tak krásně provázaná, nepomáhá tomu legátu, aby krásně šli, vlastně navazovali ta slova na sebe a zároveň ty noty na sebe, takže to má takovou krásnou, jak se tomu říká, dohromady je to prostě komplex. Komplex je to takový, ano. Aha. Balíček. Nikolo, já, protože teď jednak v tom Amadeovi jsme spolu pobývali nějaký čas a já jsem byl hrozně všetečný, protože mě strašně zajímá ten operní svět, který je o mnoho jiný než ten činoherní, byť taky fungujete na jevišti. Ještě další inscenace, kterou připravujeme tady, je o Marii Callas s Dagmar Peckovou. Takže se teď probírám touhle velikou, možná, nevím, kterým je označovanou úplně fenomenální největší operní divu. Ty určitě znáš i různé teorie, kde jí různě haní, ale to sem nepatří. Ano, přesně tak, to se nepatří. Mě by zajímalo já, když si představím, co to je vystoupit na jeviště a muset podat technicky dokonalý výkon. Máš třeba trému a takové věci, které samozřejmě mají i herci, ale protože prostě jejich výkon se víc podobá tomu civilnímu životu. Co jsou největší úskaly téhle profese? Mně teda přijde, že je to hrozně jako v tomhle tom podobný. I vy vyjdete na to jeviště a přednášíte vlastně to nejlepší ze sebe. Přednášíte ty city, to, co prostě vy vyzařujete jako ze sebe. Musíte vyzařovat jako osoby tu určitou roli. A tu stejnou roli má ten zpěvák, jenom vy teda mluvíte ten text a my ho zpíváme. A ano, je tam možná malinko větší, třeba tréma nastává i v těch chvílích, když nejsme třeba úplně v pořádku, jsme třeba trošku nemocní, tak v tom se samozřejmě hůř zpívá, ale mluvit s tím ještě jde. Jo? Takže to bych třeba řekla, že ano, to bych brala jako malinko těžší.
Co se týká mě, jestli já jako mám trému, tak doufám, že mám vždycky takovou tu zdravou trému. Že mám takovou tu, že prostě jsem v pozoru, aby to všechno jako krásně vypadalo. A na druhou stranu se snažím nikdy nebýt tak tou trémou svázaná, abych opravdu mohla být muzikální, abych mohla opravdu si to i užít na tom jevišti. Já na tohle mám takový název jsem vymyslel. Je to tréma dostihovýho koně, kdy nevíš, jak poběžíš, možná prohraješ, možná prostě ten taxis nedáš, ale už hrozně chceš běžet, protože prostě... Tak to je, myslím, ono. To je ideální stav. No, ještě mi řekni, já když jsem tak načítal ty různý příběhy různých zpěváků operních v historii, co konkurence je veliká? Tak je. Samozřejmě těch zpěváků je jako dost, to jako neříkám, že ne, ale tak myslím si, že je docela dost divadel a já osobně si myslím, že opravdu pracuji tak moc na tom zpěvu a tak moc opravdu dělám ve všech možných oborech, že já nejsem svázaná pouze tím, že bych chtěla prostě pracovat pouze v českých divadlech. Já i proto dělám ty zahraniční výjezdy. Já chci mít ty kontakty i v tom zahraničí a ráda budu zpívat i v zahraničních divadlech, protože v dnešní době tahle ta věc je na jednu stranu také jednodušší. Opery se dnes všude zpívají v originálních jazycích. Vlastně skoro všude. Mm-hmm. Takže já nastuduju vlastně tu operu v tom originále a můžu ji zpívat jak v Čechách, tak v Itálii, tak v Americe. No a... To máte velikou výhodu oproti nám. Ano, to je výhoda. A já jsem se díky vám dozvěděl, že existuje něco, to vím, že je soprán, ale pak je ještě lyrický soprán, dramatický soprán, a že je to vlastně obor, který není založený na tom, jestli nějak vypadáš nebo jsi nějaký typ, ale je to vyloženě fyziologicky, že máš nějak rostlé hlasivky. A ty jsi tady? Já si myslím, že jsem mladodramatický soprán. Někdo tvrdí, že jsem lyrický, ani tomu se nebráním. Jsou to hodně podobné obory, jsou úplně dramatický soprány, ale to bývají většinou ženy už malinko jako vyzrálejší. Takže do toho třeba jako dorosteš? Do toho třeba ano, to je možné, že z toho mladodramatického soprána se třeba možná stanu tím dramatickým sopránem. A to jsou takový ty velký role, ty Wagnerovský, nebo ty Libuše a ty Hansty. Pak jsou ty mladodramatický obory, to jsou ty hlasy, které jsou jemnější, ale jsou vlastně v určitých vypjatých chvílích schopny i toho dramatičtějšího výrazu. Pak jsou ty lyrické hlasy, které právě, oni jsou hrozně podobný těm mladodramatickým. Jsou to takový opravdu ty něžný, krásný hlasy, které prostě takhle krásně pohladí, to je nádhera. A pak jsou ty koloraturní. Říká se, že jsou vlastně i nejvýš, většinou to tak bývá, prostě ty nejvyšší hlasy, nejvíc běhají. To jsou takový ty, třeba Královna noci, ano. Je koloraturní. A ale třeba tady máme pana Lukavského kostým z Vodníka. Rusalka je co? Rusalka je soprán a Vodník je bas. A soprán je to jaký? To je lirický. Mladodramatický. Někdo to, tam je právě ta krásná věc na tom, že někdy se přímo ty role řeknou, tahle ta role je pro takovej obor. V dnešní době je to tak, že ty zpěváky do těch rolí obsazují buď tu režiséři, dirigenti, a každý ten dirigent, režisér, ředitel, přesně tak. On to prostě slyší jinak. On slyší, že ta Rusalka je pro někoho víc lirická a pro někoho víc dramatická. A může tě dirigent zničit? Jako, že ti zničí hlas? To si nemyslím. Myslím si někdy, že prostě dirigent, já teda doufám, že mně se to ještě třeba nikdy nestalo, ale přijde mi, že někdy ten dirigent má tu ideu, jak to má znít, ale není vlastně, on sám neví, že to není třeba technicky vůbec možné. Proveditelné. No. Že prostě, když máme na U zpívat obrovskou vejšku a on chce, abychom ji prostě nějakým způsobem provedli v leže a u toho budeme dělat prostě rotaci na hlavě, tak to prostě nejde. No a on má tu ideu, že to bude vypadat nádherně, možná bude, ale prostě to nejde. Vážení diváci, je to opravdu fascinující svět. O tomhle bychom se mohli bavit hodiny a hodiny. Já si myslím, že Nikolu rozhodně pozvem do jedněch těch skutečných hovorů, protože tohle je opravdu zajímavý. Ale já tady mám klobouk. Vytáhni si jednu otázku, nemusíš se vůbec bát. Je to otázka spíš milá, než provokativní. Výborně. Tak, co pak jsi vytáhla? Můj oblíbený film. No. Koukáš se na film, kdy chodíš do kina? Hodně málo. A teďko řeknu věc, která teda je taková, že spousta lidí se asi bude hodně smát, ale já jsem hodně emotivní tvor. A když jsou dramatické filmy nebo akční filmy,
já to prostě nezvládnu na to koukat bez toho, že bych to neprožíval. Aha. Já si to prostě hrozně všechno jako beru, takhle bych to prostě podala. A já se strašně moc koukám na animáky. Já myslím, že to jako vypadá úplně... Ne, všichni koukají na animáky. Strašně jako vtipně, že prostě koukám na animáky, ale já jsem viděla samozřejmě i filmy jako Pát třetí říše nebo takovýhle filmy, ale mě to, já pak prostě měsíc nemůžu vůbec normálně jako fungovat, jako že mě se to furt vybavuje v té mysli. A vlastně mě to ničí, protože nemůžu fungovat běžně v to, co potřebuji přijímat, protože já denně koukám do klavíráku, koukám denně prostě do překladů různých árií. Potřebuji si tak pamatovat taky ty árie, potřebuji si prostě vybavovat a žít s tou rolí. A ne, aby se mi tam promítalo, přesně, ne, aby se mi tam prostě promítali nějaký horory, nebo samozřejmě i pár hororů jsem viděla, ale... A co je tvůj nejoblíbenější animák? Nejoblíbenější animák? Tak mně se hrozně líbil třeba Coco. No já přesně viděl, že to řekneš, protože to tady loni běželo. Malvína Pachlová, naše herečka, minimálně denně to vytáhla a mluvili ti mladí především o tom tak moc, že jsem říkal, tak to mi teda ukažte. A musím říct, že to jako je dojemný, jako mm-hmm. je to hezky namalovaný, hezký příběh, hezká muzika. Ale já animákovej teda nejsem. Dámy a pánové, Nikola souhlasila s jednou neuvěřitelnou věcí. Myslím, že to možná děláš poprvé. Ano, to opravdu. Já doufám, že naposled. To že taky doufám. Pak si už budem užívat jenom tebe v plné kráse, bez různých ochranných pomůcek na obličeji. Nikola se uvolila, že nám ukáže, jak zpívá, jak žije operní diva v roušce. Co zkusíš zaspívat? Já bych zaspívala pouze tedy začátek písně Nuvolety od Samuela Barbera. Právě, že kdo to teda sledujete, tak zřejmě tuhle tu píseň neznáte a možná jste čekali, že zaspívám třeba Rusalku nebo ano, nebo O moje babino Káro, prostě tyhle ty známé melodie, ale přijde mi, že toho vidíte spoustu, vlastně na tom YouTube, nebo kde si to můžete prohlídnout, tak toho vidíte spoustu, tuhle tu píseň zřejmě neznáte a je to velice krásná skladba, je to americká píseň a moc hezká. Tak. Nuvoleta in her light dress, span of 16 chimeres, was looking down on them. Leaning over the banisters and listening, oh, she childishly cooed. She was alone, all her nubit companions were sleeping in the squares. She tried all the winds and wants of his, her foe with head daughter, she toes, as firm as telling ocean as hair, like la princesse de la petite Bretagne. Já děkuju moc, já ti tleskám. Určitě by ti tleskali všichni diváci. Je to zážitek i v té roušce. Dámy a pánové, děkuji. To byla Nikola Urabová, dnešní hovory v roušce a my se budeme těšit zase příště. Naschledanou. Naschledanou.